Dámy a pánové, diváci, sledující, moje jméno je Tom Kizák, já vítám u poslední dílu z naší krátké série. Je to hrůvka, ta se jmenuje Slenina Free Version. Vykračujeme dívá Day to Odběr a dáme si úplně obrávka rejka. Společně, můj první díl, můj kanál Tom Kizák, jsme hrali mapu, která se jmenovala do Subab. Druhý díl jsme hrali mapu, která se jmenovala do Hotel. Třetí díl jsme hráli mapu, která se jmenuje do Yard. Máme tu třetí díl, kde zkusíme dohrát mapu, která se jmenuje Vanner Huse. Vykračujeme živá, dej do odběr a dáme si play. Ubrav karika spolejší, dáme si easy, dáme si running a můžeme jít na první kolo. Dnešní rána, odpoledne večera, nacházíme se na baraku, dám to velký jas, respektive na velký sensitivity. Výkauci, mám tam velké sensitivity, všechno funguje pro plánu diváci, nacházíme se někde v baraku, možná nějaký hotel, nebo spíš mocnice. Bude nějaká fabrika, diváci, je to nějaký item, je tu slanina, dámy a pánové, je tu velký prostor, jsou tu velké místnosti, je tu prosím něco to lokaci. A se diváci, nemám tu item, máme tu první objekty, máme diváci, sbírá si K, a tak pro mě máme první objekty, takže diváci můžu zpátky, je tu slanina, je tu i nějaká stará věc, to je, myslím, že ještěrka, prostě staré auto, dámy a pánové. A se diváci, můžeme dát tu nějaký objektiv. Ne, kámo, to brzo říkají špatném stavu na mě a pánové, sorry za to, že jde špatném stavu, ale bohužel nemusím nadělat, tak to diváci je, tak to vypadá horovka, je tu další objektiv, výkauci máme další objektiv, to je druhý objektiv, šestý objektiv, výkauci, dneska se mi dary, máme sbírat K, já diváci musím druhou stranu, bude tady ta slepá místnost, je úplně slepá, na mě a pánové, ta lokace je úplně slepá, je tu ten K. Je dámy a pánové, máme druhý objektiv, dneska bude rychlá hra, dneska to vyjdeme na mém kanálu Kizák, jsou 4 respektive 3 videa z této hrůvky, je tam, jsou tam prostě 3 videa i další playlisty, je tam Granny playlist, Baudy, Slenina, Elenan a tak pro mě jsou tam hodně playlistů, na mém kanálu Kizák je playlist Slenina, jsou tam mimochodem 36 videí a více ze Sleniny. Je tam slanina celá rýnička, slanina celá dvojka i slanina celá free a tak pro mě další lokace, to taky objektiv. Dámy a pánové, objektiv tu diváci není, kámo, to hraní je prostě strašně, dámy a pánové, to prostě jde srovnávat, prostě hraní nejde, prostě. U nás diváci můžeme dál, sice to hraní je na píču, ale prostě nemůžu si nadělat, nemůžu dělat si to, tak to musím nastavené, je to taky objektiv. Nějaká věc, co se použít. Já se diváci neopu, že objektiv diváci tu není. Nevadí, může mi dále, jsou tu staré krabice, zase staré štěrka. I další lokace, dámy a pánové. Další lokace, bang, je to velká mapa. Mám tu další objektiv, dámy a pánové, prosím. Jaký objektiv, kdyby tu něco mohlo být. Další mapa, i další zkratka, dámy a pánové. Je to velký tunel, je to velká mapa, dámy a pánové. Je tu nějaký objektiv. Asi ne, diváci, je to nějaký objektiv, prosím. Budu dívat se asi zpátky, jo, jsme zpátky v lokaci, kde jsem vlastně byl, takže budu dívat se zpátky, doprava, tam je další cesta, prostě vždycky upravka, vždycky musí být, máme 3 objektivy, ze 6, výkauci úplně skvěle, dneska se mi darí, je tu další lokace, tu jsem dívat se ještě nebyl, takže budu potom rovně, další objektiv, dáme pánové, je tu nějaký objektiv. Asi diváci, ne, objektiv tu není, já se bojím dalšího, že to dneska nedám, ale zkusíme to, je tu objektiv, je za mě a pánové tu objektiv, máme ještě objektivy, že si výkauci, je to poslední díl naší krátké série na 4 díly, která se jmenuje Slenina Free Version, otvůrce developer, je tu nějaká cesta, jaký objektiv? Asi diváci, ne, asi diváci, můžeme jít pomaličku dále, chytat poslední 2 objektivy, máme ještě objektivy ze 6, je tu slenina, tam znamení poslední mapy, ale nevadí, my to dneska ráme, my to dneska vyjdeme, sice nebude to krátké video, bude to sice další video, ale mě to nějak netankuje, my to dneska vyjdeme, kámo, další lokace, what the fuck, kámo, tu jsem byl, nebo diváci, já nevím, jsem všude byl, kámo, to je nějaká velká mapa, nevím, diváci, je ten poslední 2 objektivy, já to nepoznám, ale je tu další lokace, kde jsem byl, nebyl, já diváci nevím, jsem byl všude, ale nevadí. Jakoby, diváci, ta je mapa není špatná, nevím, diváci, jsou poslední 2 objektivy, ale my to dneska dáme, my se pokusíme tu růvku dorát do Slendina, ne, zase mi to otravuje, Slendina, prostě hraju, když nevím, co mám dělat, když nevím, nemám poslední 2 objektivy, to něco prosím. Jsou tu nějaké ty věci jako regály, další objektiv, jsou tam i myslím, že plenky a tak pro mě. Můžeme asi dále palety a tak dále, jsem chtěl si vás zjist. Mám zatím jen objektiv, jako je vyniká usidiváci, úplně skvělé, sice je to slepá mapa, ale máme jeden objektiv, chytat poslední objektiv a to bude 6.
oběty, dneska diváci to dáme, dneska to vyjdeme, dneska bude vín, kámo, ne, zase tu slenina, zase mi to atravuje, ne, kámo, prostě hraju, něco, asi diváci ne, můžeme asi zpátky rovně, další lokace, tu jsem diváci byl, tu lokaci jsem ještě nebyl, to bude poslední objektiv, co chceme zjistit, je to něco, co musím použít, nějaký ten objektiv, nějaký ten key, tak pro mě, máme zbírat key, diváci, máme zbírat klíče, a tak pro mě další lokace, tu jsem diváci nebyl, to bude objektiv, poslední objektiv. Je to něco, prosím? Jaký objektiv? Dámy a pánové, prosím, je to nějaký šestý objektiv, je tu slendina, dámy a pánové, já to jasně, to chápu diváci, že mi vidět si zase slendina, to chápu diváci, nemám ten poslední objektiv, kdyby tu někdo mohl být, dámy a pánové, to objektiv číslo 6. Asi diváci, ne, objektiv číslo 6 není, je tu, dáme pánové, sorry, já jsem viděl, je tu objektiv číslo 6, takže jsme diváci na konci dnešního, takže budeme diváci tam, kde ta lokace jsou divize, jak tam budu, tak jsem okazicky ozu, tu pravou chvíli, můžeme diváci na to právě teď. Dámy a pánové, už dobíháme do lokace jsou divize, takže 3, 2, 1, teraz jsme diváci tady v lokaci, kde můžu konečně to utéct, ano diváci, jsme na konci dnešního, takže děkuji soukali, a my se u dalšího dílu ze sleniny, ne přímo z hledovky, ale bude další díl ze sleniny, jak celá rýnčka, i forest, i další ze sleniny, takže děkuji soukali, a my se u dalšího dílu, tak zatím diváci, ahoj, čau, čau, čau.